Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u nového videa a dneska to bude hodně speciální s poměrně dost speciálním hostem Matesem. Čus. Čau, čau. Jak určitě poznáte, tak si dneska zahrajeme hru, kterou už podle mě natáčel snad skoro každej a kdo ne, tak je hrozně trapnej a já nechci být trapnej. Je to strašný mainstream, už bylo na čase, Je to hrozný mainstream. To dostane každý, PUBG dostane každý. Ano, přesně tak, PUBG. Dneska si zahrajeme PUBG, hra, kterou určitě všichni notoricky znáte. A my, když jsme s Matesem přemýšleli, jak tady to video ke mně na kanál pojmout, tak jsme si říkali, ne, Mates mi řekl dobrou poznámku, hele, ty buď to musíš hrát jako hodně ve vtipu, hodně ve srandě a moc to neřešit. Protože ty to hrotit nemůžeš, což je ta druhá varianta, kterou někdo dělá, že to hraje dobře. A nebo je pak někdo jako já, který si z toho může dělat srandu. Takže pojďme si z toho dneska všichni tak trochu dělat srandu s tím, že Mates se mi pokusí aspoň základní principy tady té hry vysvětlit, protože jak jsem říkal, tak už jí hrál dokonce i natáčí, určitě se mrkněte k němu na kanál, máte link v popisku videa. A já si myslím, že to není potřeba okecávat, jinak já jsem tady tu hru nehrál ani jednou, neviděl jsem ani jeden celý let's play, já jenom vím, že se tam na začátku vyskočí z letadla a pak se fajtí, takže nevím, o co jde, nemám nahráno ani minutu, jediný co mám, že jsem si tady založil už postavu, aby jsme se tím nezdržovali, snažil jsem se, aby to vypadalo reálně podle toho, jak vypadám já. Jsi fešák a ty vlasy jako... A ty vlasy jsou úplně přesný, no, podívejte se na to, ty vlasy, to je stejný, ta podoba tam je. Možná jsi opálenější trochu. Jinak chtěl jsem si dát nick El Pedroso de Mentoso, který jsem si dával, když jsem byl mladší, s tím jsem hrál, ale nešlo mi dát El Pedroso de Mentoso ani dohromady, ani nějak, takže jsem to zkrátil jenom na El de Mentoso, protože si myslím, že se tady k týře jako ke mně hodí. Já si myslím, že Pedroso je zprostý slovo, protože... Pedroso je zprostý slovo, ale nic, jdem hrát. Nice, letíme v letadle, super. A co jak jako? Jak se z toho kouří, spadnete? Kamo, ne, to si děláš stranu určitě, to se nemůže stát. Co mám dělat? Rychle! Mapu, M-ko. No. Jo, tady letí letadlo. Jo, tady letíš letadlem, ale si vydáš, kam skočíš, nepřibližuj to. Skoč někam, hele, kde je klid, asi. Jak vyskočím asi? Vodnal to F-kem, F-kem, F-kem. Až budeš jít, nebo co jsem provedl? Tohle by těšili, jsem čekal, ale vzývám. Lecem na ten kopec. Ne, pod sebe to píjí, pod sebe. Kam pod sebe? Escape. No a na druhou stranu. Dolu. Jo. Dvojitý V. A no. Teď letíš jak nejrychlejší, no, tak jste dolů. Padáš směrem k městu. Tam bude milion lidí, gratuluju. Ale vem to tady doleva. Mé... No k těm barákům, jo. Ne. Tak k těm barákům. Jak jsem zmáš to F-ko, oddal to F-ko. A ty jsi mi říkal F-ko na to, jako jak otevřu, jak vyskočím z letadla. No jasně, ale já jsem se ptal, jak to, a ty oddal to, a ty F-ko, F-ko, ne. A prostě to... Kumča. Hej, lidi, tohle bude větší srana, než jsem si myslel. Běhej, hledej věci. Protože a to bylo to, tak víš, jaký věci máš na zemi. Ty vidíš tady vlevo. No. A to, co máš pravo, máš u sebe. Tady máš vestu. Tady, no, tohle. Tohle vesta, jo. Jo, F-ko. Tak máš vestu, nějaká bizik, ochrana. To si můžu vzít. No, tak to už máš. A tak to mi nebude zima, ne? Co, fešák? No jako, kávušek, tady tomu klukovi musí je chudákovi zima tady. No to musí být strašná klendra chudákovi. No vem si to, ten tady vůbec na tohle není zvyklý. Škoda se nehraje ve tmě, to by nikdo neviděl. Tak můžu tady se skočit dolů. Jo, můžu se skočit dolů, mezerníkem a no, možná byl, o, dobrý. To bylo dobrý, jak skákal takhle, ne, úplně zaseknutej retar. Jdeme ještě tam. Jo, musíš kam baráky, musíš zbraně, no, já jdu, jasný, v klidu. Jinak ty věci dělí do tří levelů. Dělí se ti takhle prostě helmy, vesty, baťové, zbytek ne. Jo. Máš tady prostě zbraně, attachmenty na ně. Do tří levelu, OK. Třetí level je nejvíc, jo, a první level je nejmíc. Přesně tak. No, prostě hledej, no, teď opatrujíš, asi to nic nevidím. Jo, nic nevidíš, jo. A ono to nějak jako září, nebo nějak jako... No, jako je to taky trošku zvýrazněný, ale tady máš... Tak to chci. Tak to chci, a co je tady? To je foregrip, to... No, nebo, no, už to mám. Vem to, dobrý nápad. A tady jsou nějak odevřený dveře, jestli někdo padnul, tady budou lidi. Ne, prosím tě, nebudu tady lidi. Tak nebudu tady lidi. Tady všechno je. Tohle si počkej, dej tabulátor, co tam leží, holo. To holo si vem. Tady byl baťoch, tohle je baťoch. A helma. A helma. F-ko. A ještě F-ko. Tak si musí dát M-ko, musíš dát M-ko, dej mi. Ale boty. Nemusíš si dát M-ko, grey boots. Kam musíš, protože tam máš zónu, oddal si to. A ta bílá, ten bílej kruh, to je safe zona, tam si bezpečí. Tam musím jít, a potom po nějaký modrý kruh, tam sebe zužovat, jo, a bude damage, takže musíš dostat do toho bílého kruhu. A tady je pistol, nebo? No, dej tabulátor. To všechno beru, jaký tabulátor, všechno to pozbírám. Takhle na mé míří. Jo, takhle na mé míříš pravým, když vlastně dvakrát pravý, tak to zamíří jakoby... Dobrý, to je mega dobrý tohle. To dobré, to dobré. No a právě potom máš třeba to holo, když máš nějaký SMGčko nebo ARko, jakoby... Tak jasně, no. A tady na to nemůžu dát? Na tuto krátký zbraně to nejde. Na tuto jenom red dot. To je jako varianta... Jako jasný, laser, jako jasný. Něco jako laser, okay. Víceméně, je takový varianta toho hola, je to více podobný, ale prostě toho holo na pistole dát nejde. Ty bylo ty baráky paní nelucený, tak jestli taky zkus. Takhle, tady máš vlevo. Tabulátor, ten painkiller si vem. A helma dvojková. Jaký painkiller? Podle tam byl painkiller, nebo jsem to zdálo. Tu helmu jsem určitě. A tu si nasadím sem, jo, takhle. Normálně, oni si vymění. Okay. Jo, tady ten painkiller, počkej, já ho beru.
A co, čemu to je? Ten tě jakoby healuje. Jo, jasně. On máš vlastně bandáže, máš tam vlastně bandáže, first aid kit a med kit. Mhm. Bandáže healuje trošičku, first aid do 75% a med kit úplně. A vlastně nic tě nevýhluje do 100%. Nějaký. Jo, ty ber. Nic tě nevýhluje do 100% a právě na ten na energy drink. Hele, na, náboje. Energy ber taky, to je stejně jako painkiller. Nejsou to náboje? Jsou a do devítky. No. A ty tam máš i devítku, tak jestli tak může devítku bere, to si vzít. Tam má víc nábojů, tak si musí vzít ale. Kam tam někdo byl, tam někdo byl. Kde? Jdi ho zničit. Zamiš si pravým dvakrát pravě. Levým střílíš. Počkej. Trefa, zase. Jo, jen se lehnu. Nabij si. No. A teď si vybere, co chceš jít huntit, nebo si počkáš. No rozhodně ho chci jít huntit. Tak jdi do něj. Tak jdi do něj, já jsem přesně nekoukal, co měl u sebe. Nebo ležel vlevo v tom poli někde asi. Podle mě. Tamhle někde. Tamhle zatím. Jo, tam bude. Nezapomínej, že on se může dělat jakoby třetí osobu přes ten balík toho sena, jo? Okay, on to je pravděpodobně okay, ví, okay. Když to nevidíš. A on se mu už asi vyhýloval, veď? Jo, jestli měl healet tam, máš. Tak já mám nějakou brutonice mu něco. No to je nějaká M-ko, kámo, to je nějaká M-ko, nějakáčko, no. To je nějakáčko. Dobře asi. Kill nula player, co to znamená, prosím tě. Znamená si dobrý, to znamená si dobrý. Dobrý, pojďme na jinou hru, letím. Ale takže teďka M-ko, počkejme, první věc. F-ko? Tak no. Počkej, uvidíš, odkud poletíš. Jo, počkáme teďka, si, jasně. Počkej, se zjevíš, tady prostě. Letím. Myslím, že ty lidi, tady ta komunita je inteligentní. Inteligentní, to není to prostě rád, nic to jako to je hezký. Ty jsi u farmě, jo. Až budeš tady u farmy, jo. Tak vysk, tak F-ko. F-ko, to by moc lidí nemělo být. Padák se otevře sám. Může odeřít buď sám, jestli doletě daleko. No. Když odeřeš hned, tak to jde, tak může doletě dál. No. Super dolů. Si odeře díl. Čím rychlejš letíš, tím díl si odeře padák. Jakoby jsi rychlejš na zemi. Jo. A Včko, jo, držím Včko, chápu. No, když jsi doletět třeba daleko, tak ho neotevírá, tak ho odevřeš hned. Jo, jasně. Jo, ty si můžeš rozlítnout mezi tím, jestli jenom letí okolo. Chápu. Tak se nerozlížej. Ale mohu by se rozlítnout. Tamhle letí. Jo, tam padají lidi, ale tady by jsem čisto, jestli jsem dobře koukal, takže... Ne, nemám tady ani takže by tady doprava do toho velkého baráku vyšel, tady doprava do toho hangáru. Ty krásu, kámo, tak tady určitě chcípnu. A čum na zem, protože já mám rád přehlížení. Hele, tady, ohoho. M16, F-ko, tak nabij. Tak nabij. To je dobrý, ne? Jo. To je dobrý. Beru. Snaž se hodně rozlížet. Beru, baťoch. Bacha, s tou M-kou se pěkně debilně stříjí, když dáš ten dvojitý klik, jo. Když stříjí přes tu, jakoby, tak to má nějaký debilní zaměřování. Mm-hmm. Tak, já na ty místě bych říkal šel věc, to jako šel by do nich, protože ty máš zbraň a oni by mít nemuseli. Můžou, jo, nepodceň to zase. Tady to, nice! Jo, headshot, kámo! První ranou, dobře ty. Dobře, Pedro. Dobře ty. Tak. Klasika, no, klasika, to vám budu povídat, no. Já už jsem zvyklá, já už to ani nebudu tak no, jako... Já nevím, co se takhle... Mám jít ještě dál, nebo mám se podívat? Já jdu dál, mám dobrou zbraň. Můžeš si jít projít ještě, můžeš si jít projít, jestli někdo nebyl, já jsem... Podle mě tam byl ještě jeden. Podle mě taky viděl ještě jedno tady poblíž. Je to baťoch, ale vem si ho, protože je dvojkovej. Jo, je prostě... Je lepší mačka tabulátor, zvlášť, že se neznáš. Backpack to nic, jo, level 1. Já tam... Gasken nepotřebuju, jo? Ne. To je když tak jdou, tady by si potřeboval úplně benzín, okay, a tady, co ještě, tady ještě bylo naproti, ne? Něco? Jo, tady. Jo. Tak pojď, hele. O, brokovnice. Máš brokovnice, to je dobrá na blízku, by si určitě vzal. Taky beru. Říkám, je podle mě ještě bude tím tabulátorem, jo? Že vidíš, jakoby, co bereš. A tady nějaký náboj, ne, ještě? To je extended mag do SMGčka, ty SMGčko nemáš, zatím bych to nehrotil. Zmačkej M-ko, mrknem se, kde máš zónu. Oddal to, máš docela kousek. Mám kousek, tak to je dobrý. Ještě můžeš lutit, ještě můžeš lutit, máš čas. Tady už ale nic není. V tom baráku ne, běž ven. Kudy ven, tudy. To tam máš štěny dveře, tam většinou nic nebývá. Tak běž k tý zóně, ty tam si, běž mi jistotu, tady ten hangar už si neproběh. Tady ten jsem neproběh, ne? Byl jsi tam, to byl ten úplně první, tady jsem našel tu M-ku. Check it out, bitch. Check it out, man. Nutin. Přesně, fuck, nothing. Měno, když mačneš X-ko, tak on znamená zbraň, běžíš rychlejš, docela dost, můžeš dělat kolikrát pomoct před zónou, ale zase je riziko toho, že když někoho potkáš, tak tu zbraň bych musel vytáhlet. Já můžu s tím autem více rozlížet. Jo. No a tady už bych mohl, ne, tak jít proskoumat. Jo, už můžeš, určitě, a hlavně už si zóně, že máš prostě klid na tu lucení, jo, jíka máš prostě hodně času. Jak to? Tady jako nikdo? Jo, v pohodě, můžeš lutit. Proč? Můžu tady být lidi, tady ničeho se jíka bojíš. No tak to je... Když jsi v safe zóně, když si podíváš na minimapu vpravo, tak vidíš se tu bílou čárou a ta zóna se hlavně ještě nějakou dobu pojede, jo. Ono za 2 minuty jakoby teprve vyjede. Vejka teda už za 5 sekund. Tak a pojď lutit, baby. Tady ale jsou otevřený dveře, tohle ty otevřený standardně nebývají, tady byli lidi podle mě. Bachaný, tady někdo vlevo. Škoda, kámo. Mně se zdálo, že tam je, on se tam vyhnul, já bych to řekl, jako by mohl, ale... Vůbec neviděl, kámo, vůbec. Kámo, ale náš kill jako na druhou hru, ty ve, co pá, takovou řepu, co jsme tam pustil, co bys chtěl, ty ve, co kubí ty krásu, no dobrý, tak pojďme dát ještě jednu aspoň. Kámo. Ne, kámo, tuhle ten barák přímo před tebou, jak je, ten bear, tam mohly být zbraně. Kuky se kam se hned padne, tam někam doprava letí, okem druhým barákem, takže tam barák vem.
Nadíganu ať ho věc. Ty kráso, tak to nedopadne nadíganu ať ho věc, prej. To víš. Tady to bude fakt silný. Počkej řadě ganu. No, tak zkus dveře. Tuhle ty. Henty. To je prvá. Wow. Tady máš dvojkou vestu na zemi černou. To je dobrý, no. To je jediný, co tady máme, ale. Tak jediný, co tady tak máš. Tak já umlátím rukama. Ničemu. Můžeš to zkusit, jestli nebudu ganu, co vám mít bude, ale baráku, podle mě. No, takže tady bude vybraný ještě navíc. Pojď, bojuj s tím, direkt, hák, zvedák, pojď, ne! Tak a pojď do toho, hele, tady máš granátber, tak tohle bez rád nemusíš tričko, ty vole, kámo. Kámo, tak já nechci, aby se mi tady lachtan šoural po zemi prostě. Já chápu, že ještě... Pánvička, kámo, tak to chci. Kámo, to je top. Pistol, mám pistol nějakou. Jo, máš tam ještě náboje, když máš tam tabuláto, tak přesně víš, co sbíráš, sbíráš moc bezdečné věci. Dobrý, tak já už to ne. Ta pánvička, ono má ještě netrefí ze zadu do zadku a on to má odrazí a nedostane žít. Fakt? Jo, tam ještě několikrát zachránil život. Tomu věřím. Ještě si jdu nabít ten revolver potom. Počkej, bez srandy. Jo. Kámo, tak to chci tohle. Počkej, crossbow, ty brďo, tady toho je. Tohle chci. Jakou? Místo toho revolveru bych si vzal tuhle, tu P18C. P18Cčko. Místo toho revolveru, musíte přetáhnout ten revolver. Přetáhnu rovnou na revolver. Jo. Tak kde, tady to. Vpravo, tady máš velký jako hovado. Tak, crossbow to si vem. Kam si dám? Stačí právě na to kliknout tí tady takhle? Mám ho hodit na tu kuši zkusit. Jo, jde tam. Čo, tak to je mega tak, tohle. Nabij si kuši, tak, nabij si pistoli, nemáš jo, mi tu pistoli ani kuši. Jasně, tak to je dobrý. Ta pistole, prosím, řekat si věme, že tohle to jako jediná má i automatický mod, jo, že to je jakoby Glock. Jo, že musím být full auto, ale jenom 17 nábojů tam máš. Airkem si nabij, to táz to touce. Kámo, jaký jsem beres teďkon. Jako takhle. Teď si by rozuměl, jak si ten redohl spíš na tu pistol, než na tu kuši. Já nevím, jako, co je tady to? Jak moc jolo jedeš. Tohle je pažba na M4, nepotřebuješ zatím. Jo, tak jo, to je dobrý. Prostě takhle, jo, dobrý tak scope. Akáčko, tady je, kam? Tady je, tady je, baťoch. Ale máš akáčko. Backpack, kde je? Kam ho mám dát? No, tam ho hodně kam. Takhle? Tak, to je blbý, ne? Klikně nejpravým jenom, bude jednodušší. Já to klikám pravým, protože nevím, kam to máš dát. Okay, a teď si místo tý debilní kuše, vem prosím AKM-ko, děkuji. Nabij se AKáčko a určitě tak teď jaký jsme hustý, kámo. A určitě se nenahoď ten redot z tý pistole, jo, protože budeš střelit s AKáčkem prostě. Dobře, okej. Tak, ten redot si tam hoď. Zase má dva mody, jo, single, prostě tak, další věc, uděláme to, že si tady vemu ty náboje do TT. To jsou oni? Jo, to jsou dobrokonice. Můžeš zavit náboje do TMK, budeš dát sákačkem asi. No, tak můžeš si je vzít, nebo je docela fešně. Mandáže beru, šup. Tak good. Dobrý, tak jsme v pohodě, ne? No, můžeš na jarmark. Jdeme na jarmark. Tak kámo. Máš ten redot? Jo, dává si ho tam. Dám se asi ho tam, yes. Ale červená zóna, co tam? Tam znamená, že nejsou lidi a je to bezpečná zóna, že tam bych šel teďka. Za chvíli pojede zóna. Že nestihnu do té zóny přiběhnout. No, když tam nestihneš, že jde do červený, dělej, vole. Jo, jdu. Musíš rychle. To je hustý, kámo, tak to máme mega štěstí. Tady by neměl být ani lidi, Hele, mě ta červená zóna nepřijde nějaká bezpečná. Jako. Ale je, kámo, v klidu, úplně v klidu. No, okej. Okay. Ty kráso. No, to je vtý, ale to je to je? V pohodě, nic není. Ty jsi se mě... kámo, ty jsi ze mě děláš stranu, já jdu pryč. Běž pryč. Běžíš do ní. Mám běžet pryč tý zóny. Už je pryč, dobrý, je to. Že to, ty jsi ze mě dělal na mé stranu. Ne, nedělal. To bylo tam právě vybuchlé auto všude, víš, to se vyděká. Kámo, ty jsi, já vím, jasný, ta červená zóna. Ne, ta červená zóna jako je bombardování, jo. Jo, ty jsi myslel, že mě to sejme. To trošku splet. To jsi nevěděl. Je to pojízdný. Fkem nasedí, kámo, to bude jiná jízda tohle. Tak to bude jiná halus, tak. Sedíš na zadním sedle, ale gratuluju. Počkej, a co, já sedím na zadním sedle, dobře. Vystup si to asi nejručí a musíš až tam, jo, teď. Drive UAS. Jo. Ono se dá přesedat i CTRL 1, 2, 3 a tak dále. A můžu jít po musím jít po cestách nebo ne? Nemusíš. Tak jedu. Kámo, já tam krok. Bacha na šutry. Jak si změním pohled? No můžeš jako Bčky. Ne, tak. Jednoduchy, ale nedělal bych to jako. No tak počkej, takhle v první osobě. Tak jo no. Tady máš za ně baráky přímo před sebou, vidíš je, tak když můžeš jít. Tady přímo před sebou hlavu. Jo, uvidíme. No máš si vylezu. No já vám dojedu to v pohodě. Dobré, ne? Tak, čekni dveře. Dobrý den. Nejdeš, lučíš. Vodka. Nevím. Nemáš zvuky, vole, když máš zvuky. Tamhle nahoře. Jo. Dvakrát si jej pravím, ať vidíš pořádně. Můžeš si hýlnout, máš ty bandáže, jo. Jak to hýlnout, jak se hýlnout. Skrče, tady tabulátor. Začnem se skrčit tabulátor a pravím na tu bandáž. Jo. Escape a zase rozlížej mezi tím, jo. Musíš jako vydělat věci zároveň. Zase tabulátor, zase si hýlnout ruku. Ty věkám, počkej, tamhle nahoře. Tyve, zabil mě. Škoda, bojoval si s tím, ale... No, AKM, co to je? To je to, co jsem měl já. To je to, co jsi měl ty, no. On měl výhodu, jak byl nahoře, jak tam byla vidět tam hlava a... Taky, že to nemůže dát. No nic, no, super. Dobrý, já si myslím, že to radši pro dnešek stačí. Myslím si, že jako ukázka to stačilo. Pokud by se vám náhodou
PUBG umě líbilo tady s Matesem, tak my to určitě můžeme zopakovat a určitě můžete dát like, budeme za to hrozně moc rádi. Znovu upozorňuji, neberte to úplně jako nějaký vážný pokus na to, jak hrát PUBG, spíš jsme to brali tak jako humorně. To nebo tryhard. Jo, bohužel. Jim říkám, že to byl vtip. Sorry. Každopádně děkuju, že jste to dokoukali až sem, pokud ano, tak určitě napište do komentáře, jestli jste to dokoukali, jste to zvládnuli, jestli chcete další díl, určitě dejte ten like, mrkněte se na Matesův kanál a pro dnešek už to teda bude všechno. Mějte se fajn a uvidíme se třeba někdy příště u dalšího PUBG. Ahoj. Čus.